koukejte, už máme, tady už vám ukážeme, tak máme ještě, co máme všechno v lokeru. Chcete takový slabý, koukejte. Tady skin za 2000 V-Bucksů, free skin a skin za 800. Tak nejlepší asi tady ten za... No já myslím, že jo. To je Raven. No. Pak máme tady taký blbosti, no. A pickaxe ještě vám ukážem. Pickaxe, jaký je lepší? Asi tenhle. Počkej, kámo. Dobrý. No tak jo, to je všechno. Lepší. A budeme hrát teď Fortnite. Já Všem lidi vítáme z nového videa dneska. Jdeme hrát hru Fortnite. Tak to koukejte. Budeme se těšit, tak čau. Budeme se těšit, tak čau. Hej, tak lidi, jak vidíte, já mám 10 kg, Kuba má 8. Budeme mu to počítat, takže jako ještě k tomu, já jsem už měl i medailonek, to jsem byl se štěstí, ale to je jedno. Takže prostě jako mám jako výhru já, sice jsem starší a lepší, ale to nevadí. Tak lidi, určitě dejte na tohle video like, sdílejte to, kámo, a napište do komentářů nějaký triky, kámo, co děláte, a napište tam určitě niky, můžete si nás přidat. No. Přidete si tady Kubu, my vám to určitě přijmeme. A prostě budeme rádi za komentář a like. A prostě, jako napište, kdo myslíte, že by měl správně vyhrát. No. Tak jo lidi, a kdybyste chtěli, můžeme natočit 1v1 já proti Kubovi. A můžeme ještě natočit jako různý věci. Tak dejte další díl, dejte like a odběr. Tak jo, lidi, ještě vám ukážu teda. Koukejte, počkejte, já jsem to sekl. Koukejte, určitě, ten Roman Galaxy 6, určitě si ho, kámo, přidejte. Má takovýhle skin. A určitě si buď si ho přidejte, nebo napište svůj nick, tak budeme tak jsme tady. Já bych šel tam. Už tam vždycky moje oblíbené místo. Moje oblíbené druhý místo. Je to vždycky moje oblíbené místo. Co nastípnu? Co bych nastípnu na začátku, kámo? Ty pistole vemu. Co to je za zbraň? Jo, snajperka. Týpak. Vevnitř. Počkej. Kurva. Tam je... Fedin. To já mám neubral životu, tyhle. Jaký typek všeho není. Docela silnou zbraň, lidi. Mě jako docela silnou zbraň, hej. Šlejda. Někam. Mě se ubral hodně životu, hej, jako. Mě jako ubral docela hodně životu, docela. Asi zatím jako skočím, aby mě někdo nezabil. A to snajperovat tady.
simpička. Po mně jde jako simpička už. Po mně jako už jde simpička. Já potřebuji nějaký velký healy. Jestli to jde. Ty vole! 4 kily, kámo! Shit, kámo. Tak. Kytíka. Tady, kámo. Tady, kámo. Ty má kytíka, ty vole. Já jsem měl tady to. Už vždycky má oblíbená zbraň, tady to. Tady to vždycky má oblíbená zbraň. Já si vezmu auto a nikam jedu. Čekaj, nikam jedu. Myslíš, že jsem dobrý? Myslíš, že jsem dobrý hráč? Lidi určitě napište do komentářů, jestli Kuba hraje dobře, no. Dejte nám like a podpořte nás. Naší začátečnickou tvorbu. Děkujeme. Aha, to je to. Jak se to jmenuje? Proč? Asi tyček, ne? Já bych sem dal Rocky Wheels. To je tam, Rocky Wheels. Jdu na Rocky Wheels. Mimo auto. Musím si dávat bacha na týpky. Musím si dávat bacha na týpky. Budeme tady naladili. Zrovna když jedu do Rocky Wheels. Zrovna když pojedu do Rocky Wheels. Kolik ještě hráčů to můžu psát. Ale zóna tam jako to je Rocky Wheels. A to stejně. Tak jinak vyhraju. Zkusím vyhrát tu hru. Musím se blížit, ne? To nebylo takhle. Ne, počkej, vystup. A drž to. Počkejte, jenom kamera. Lidi, takhle běžím. A mě nějak tam nějaký typek. Myš tam bossa. Ber si to. Víš to. Ho zabili. Vybavni tam na něj. Ty. Máš korunku. Nahýluj se. Kámo, to bylo mega hustý. Kámo, máme štěstí, jsme to dali. No, prostě kámo. Ty hraje PlayStationu. To už ho zabili. Bossa. Zabili bossa. Hej, vybavni pak na něj tam. Tady! Co máš? Máš korunku. Ale to není on. Aha, sorry. To je blbý. Bacha, máš tam týpka. Ten 70 noob, kámo. Ten si jinou. Taky není on. 8 kilů. Já nevím, jaký to je týpek. Bacha jo. To je on. Bacha jo. Ještě na ní neskákej. Kde je? Ne, ještě ne.
Který vybav mě u trezoru. A teď vám kde je? Tak tam počkej. Počkej tam chvilku. No proč? Stěla kamera. Tam byl týpek možná vevnitř. Fakt? Jo. To není. Cože jsem nějakou střelbu to? Hej, koukni se na to. Na mapu. To se nedá. Ty vogo, rychle pryč. Jak máš životu. Kam rychle pryč? Mám ve mně auto nebo něco. Já nemám žádný heal. Tam je auto, lidi, pojďte, jdeme. Tam jsou ty shockwavy. Vedem shockwavy do auta. Máme asi už. Borec má, Jo, odpal se. Borec je dobrý. Ten týpek asi. Neříkám si špatný, ale radši si netroufnu ani. Já jako? Radši si ani jako netroufnu lidi jako. Že je špatně? Jo. Rychle se nahýlu. Kolik tam ještě má? Kámo, yes. Máme aspoň víc. Máme aspoň víc životů. Asi máme už 8 kg. Mohli bychom jít na toho týpka. No, aspoň jenom 22 týpků normálně. Tam dej si, no. Podskáchat. Ne, raketomet si nebej do ruky, tě můžu zabít hnedka. Tím raketometem. To už ty. To je co to je? Tak k ničemu. No to je dobrý, ale... Chceš nevidět, to je dobrý. Sice lidi to je docela dost vidět jsme, ale lepší než nic, lepší než ten raketomet. Je no. Lidi tam měl vlak, takže teď možná se tam někdo půjde po té zipline. No, A ten borec určitě 100% bude. to přiblížím. Lidi už je 8 kg máme. To je silnej. Zabij ho. Tam. To dám lidi. Zabij, lej. Co děláš? Tam byl další typek. Co dělej, běž. Kámo, tam byly dvou. Kámo, vidíte to? 10 hápek. No, zrovna. Kámo, to byl ten, protože tam byly dva týpci. Kámo, to... Kdybychom kámo lidi, kdybychom... Lidi, tak zase, teď jdeme na další hru. Teď jdu zase rád já. Kámo, lidi, jdeme na další hru, jako. Tam to se nám nepovedlo, jako. Tak ten tým je stápek, kámo, jsme mohli se dát. Asi půjdeme do sem. Rocky Wheels, jde. A ne do sem. Ne Rocky Wheels. Děkujem. Kam to se vyplo? Ne, jak je tam. Mně se to fakt teďka vyplo. Jaký youtuber mi napsal. Jestli se vám to nebude líbit, tak napište F pro Kubu. Tak dolů do komentářů. Veď. Já nejsem youtuber. Ne, já sám kecám. Tady mám první kill, jako. Byl jsem toho borce. Borce nechal jednu zbraň, tak jako jsem... Se koukám i takhle na YouTube, jo. Tak na YouTube.
Klidně jdeme do toho. Jako nesmím si jistý, že tady mám čestku. Počkejte. Co tam je? Tak je to. Když tam není tam. Bacha jo, za tebou. Bacha jo, vem si nejradši něco. Ona úplně nevěděl, kde je kámo. No, prostě ty ne... Zmatenej. Že jo? I on úplně si myslel, jak jsem to. Zmatenej. To znám. Když jsem zabil Battle Pasta, tak on tam takhle použil toto. Jsem já zabil. A já vám ještě ukážu, nepošleme na YouTube ještě takový dobrý ty. Jak jsem podařil včera vyhrát ve Fortniteu. Lidi, určitě dolů do komentářů napište jaký triky, jak bychom se třeba mohli zlepšit, nebo prostě nás jako nějak třeba stavění. Budeme rádi, když třeba nám napišete nějakou vychytávku, co třeba vy děláte, ale my to neděláme. Určitě my budeme rádi. On není youtuber, já jsem youtuber, že jo, ale on taky je youtuber. Že i když nám jako cokoliv napíšete, i když jsme to nepoužili, tak prostě napište nám to dolů do komentářů. To hraje na počítači. 3 týpky. A 2 týpky. Mám si něco dobrýho tam ještě. Kudy něco dobrý. Jako prostě... Kamo, já mám level. Se omlouvám, ale to fakt s tím neumám. To jsou týpci, nejsou týpci. Jsou týpci kam? Tam není týpek. Promiňte, že jsme takový nubové. Kde je lepší, já nebo ty? Určitě jdou na komentáře. To první hra byla Kuba. Myslíš, že je lepší já nebo? Napište dolů do komentářů, kdo je lepší, jo? Asi já, ne? První hru hrál Kuba. Myslím, že já. Že jo? A druhou hra, určitě napište mě, to je Kuba. Můžu vyhrát. Kámo, ty jsme dal. Je týpek normálně. Sorry. Takže jsou oba Sorry. Když tak konec té první Kam jste za panelák? Kubové hry jsem dohrával já. No, on to dohrál. Když jsem ti to nepůjčila, tak já jsem vyhrál. Určitě napište. Já bych jsem určitě vyhrál. Kdo by byl lepší hráč? Já myslím, že já. Myslíš, kdo je lepší? Já? Sváně napište. Já? Jak to víš, že jsem já lepší? Počítám, mám víc skillů. Ale jako taky dělám třeba killy. Třeba já jsem hrál, tak si nějakou náladu prostě. Víš, jakou náladu jsem měl? Že jsem prostě furt vyhrával. S tímhle ani já neumím. Já s tím já neumím normálně. Já určitě já s tím já neumím. Jsme jako nejsme úplně ani. Sváně, jestli budete chtít, tak napište dolů do komentáře a můžeme natočit dlouhý video. Ještě let's play ode mě. Himal si k tobě vezmu mobil. Nebo jak budeme, Himal si k tobě vezmu. Nebo můžu natočit nějak, jak budeme hrát. Vašku, můžu si k tobě vezmu i mobil. Pro dneska budeme mít kámo přeslávačů. Určitě rychle napište. No, my natočíme video. Tam máme ještě natočit let's play ode mě. No, my tam budeme mít počítač normálně, že jo? A normálně já si účtu, něco kolem 61 skillů. Já mám málo, protože já jsem ještě zatáčený. Já si hraju 2 měsíce. Že jo? A mám asi tak hodně levelů prostě, protože ty dlouho nehrál, že jo? Ty máš 32. Já každý den. Já hraju každý den, no. Hej, kámo, co to je za tu číkačku? Nebo nám napište dolů do komentářů váš nick. Nebo třeba pošlete, jak hrajete, třeba setup, že jo? Pošlete. Třeba ne setup. Pošlete, kámo, lidi, pošlete nám
do komentářů dejte svůj nick, nebo si nás přidejte a my si vás přidáme. Kamo, taky noob, ne? Taky noob, ne? Tak vám pošlete třeba invite. Buď Kubovi, ten pak dám, napíšu, potom napíšu, kdybyste chtěli, tak můžu dát i svůj nick i já. No, může. Kamo, to bouřka. Koukni se. Bacha, jo, bacha, tam jsou týpci. Bacha, jo, tak tam jsou týpci. Co lepší? Starší svět nebo ten novější? Tenhle. Co lepší, starší svět nebo tenhle novější? Třeba jsem chtěl vyzkoušet ten starší. Chtěl jsi to taky vyzkoušet? Jsi ho hrál? Jo, já ne. 3-4 roky. 3-4? Má to 2 roky třeba. 2 roky. Ještě nebyl nový svět. Uteč do auta. Bacha! Mám si náboje. Zlato. Určitě gál. Bude hodit. Bacha, jo. Jo, běž tam. Tady dej mu. Dělej. On má tu. Dělej, běž tam. Kde je? Bacha, tam si bičko. To je boss, jo, skoro. Máš jako bosse. Jaký týpek? Ty vole, tabě. On tam je, kámo. No je za tebou. Je za tebou. To jsou SMPčka. Ne, ale fakt, to bude, tak on nemohl střílet do hodě SMPčko. Jo. To jsou drhé. Jsi jaký střílení? Tak máš kill. Ty krása máš 6 kill. To máš 6 kill. Kuba měl asi 8. Se pamatuju. No, já jsem Já zatím vyhrávám, že jo? Zatím vyhráš, já jsem ještě nedohrál. No. Asi 1 nebo 2 killy jsem ti z toho dal, jo. Ale pak kamo, ale pak mě už necháš hrát. Pak. Čujte lidi, koukejte. Bacha, tam je týpek, kamo. Hej, tady, třeba, já jsem... Jdeme zkusit já jsem včera vyhrával a já jsem vyhrál s SMPčkem. Prostě. Lidi skvále, kámo, si typněte. Jsem mu dal zbraň. Skvále si typněte, kámo, kde? Jsem mu dal snajperku. Kde je ten týpek? Zabij ho. Ten bude, ne, to já jsem Zabij. Takhle mě jako proběhnu. Bacha. Běž do trezoru. Je otevřenej. Bacha. Tam je týpek. To je von. Come on, děsí. Bacha, dej si metkat. Dělej. Běž do trezoru. Běž do trezoru. Ale koukni se tam do toho trezoru. Jestli metkat. Jo, dětku. Zavři. No asi takové málo životů. 7 kilů ty už máš. Blbě, já mám dobrý, jak mám zlatý ARko. Ty máš nějaký metka, dej si metkat. A když chcete druhý díl, tak dejte na tohle video asi dokonce 1000 odběratelů, že jo? Fakt prosím. Ty už máš 8 kilů. Ty už máš 8 kilů, jo? Vyhráváš. Běž do trezoru. Koukni se tam, co tam. Jo, vem si minci. Běž tam. Víš kam? Do trezoru. Nemůžeš. Běž kam? Bude zóna.
Vstan, koukni se jenom se koukni. Jo, se bude hodit. Co děláte německy? Hej, vem si zlato. Rychle. Já zdrhám. Víš blbě. Ty jsi docela blbě. Sorry, že to říkám, ale... No dobře, koukej. Jsi taky blbý. Co? Teď jdu dobře. Cože, a jo. Ale jako ty vole. Co to je? To je SMPčko. Jdeš jako dobře. Už vždycky v tom kruhu to už nejde bouřka. Že jo? Už mizí bouřka. Že jo? Že tam vždycky mizí bouřka. U toho kroužku. To je pravda, ne? Akorát když půjdeme plapat do toho, do bouřky, tak... Ty ale týpek, takže poběžel týpek. Máš snajperku. Nemáš. Tam je týpek. Tam je tvoje simpička, to není tvoje. Macha tebou. Když máš, jsi zblázný, už máš 9 kg. Týpek jde ke mně, možná neví. Livo, ty si kupeš ty obleky, ne? Ještě to bylo jedno, půjde. Se kupuješ, ne? Za výbaxy. Mám střílet? O, střílej. Střílám. Protože on to ještě máme. Už u tebe ví. Bach. On se neumí trefit. Dělej! Může skákej. Jsi blázen. Ty máš asi už docela hodně kilů, kámo. Lidi, bych si zasloužil aspoň like, lidi. No, Aspoň- si zasloužil aspoň... Aspoň 10 lajků, prosím. Ne, si zasloužil aspoň 100 lajků. Tak Si zasloužil. aspoň Já 10 myslím, lajků tady nejde, není lidi. A jo, Kdyby 10... se tady... Já mám nápad, lidi. Kolik udělá kilů, tak mu dáte hodně lajků. Já nemůžu vás. Zkuš, nemáš snajperku. Vem si ty věci pak. Přijď se v pohodě furt, v té zóně. Já nemám rád strašně velký prostor v zóně. Nesnášíš, jo? Už já nevím, kam mám jít. Můžu se pohybovat kam chci, ale musím zase dokolit. Mám zatím dobré, já bych si to chtěl lepší nazvat. Ty máš 10 kilů. Tamhle bude někde tam. A jde tam na tu benzínku. Asi jo, kámo. Zkus tam jít. Nebo teď bude tam, tady to jsou jaký věci. Teď možná bude tam na tom keříku. Uvidíme. To jsou. Má zatím tyhle věci. Kámo, ty máš skoro plný životy. Určitě víc kilů mám jako já. Jako já. No lidi, takže zatím to už jako jsem asi vyhrál, určitě jako. Počkej, ale musím ještě na řadě já. A pak tvoje poslední hráš. Můžeme jako ještě to prodloužit. Tu mojí ještě. Tu mojí. Prodloužit, protože jako... Tu mojí hru ještě. Protože Kuba nám nedělal moc senčí, už to hroudí. Tamhle bude jeden týpek, ale on se ode mě vzdaluje. To bude ten... Vyhraješ. To bude možná jeden vidět. Hodně daleko ten týpek bude. Teďka stopnou. Teďka jako... Může to se za chvíli vypne. Teďka to je úplně to.
Jo, že se dobrý věci dělal. A dneska se budeme těšit na hraní, že jo, večer. Si hrajeme prostě, ale do kolika ti budeme hrát asi. Co? Já jsem těšil, že to bude nějaká dobrá zbraň. Do kolika ti můžeme hrát? Raketometer. Kamo? Raketometer moc neumím. Hej, na čem budeme hrát? Už 5. Daj si prdel. Ten týpek se kde. Ty jsi dobrý než já. Jsi dobrejší. Ty do zóny trochu. V zóně je hodně týpků. Tam je týpek. V zóně je hodně týpků. Týpek bude. Prosím, ať budou 3. Běž tam. Ten nejdobrejší. Určitě v tom vlaku 100% bude týpek. S tím. V tom ne. Jo, tam bude týpek, protože on se chybí. Je trochu jako se rozrychlíně. Běž trochu tam dál. Máš běž to mám kolečku. Že jo? Já bych sem šel trochu dál. Pojďte lidi. Ten se vždycky vytváří. Hej, ale kámo, ta co je vždycky tenhle ta půlka? Jako druhý svět. Pojď do toho kolečka. Já bych sem šel do toho kolečka. Třeba já jsem s SMPčkem. Když jsem vyhrál, tak jsem otevíral trezor s SMPčkem. Fakt, on mi tam hlídal. Víš, co měl štít. Tam odchází zóna. Tam už odchází zóna. 4. 4. Dělej, to dáš. Ne. Kámo, jedně stačila jedna rána a byl by mrtvej. Kámo, No. měl by sem rovnou dvě ty, jak to říct, medailonky. A kámo,